Dobrý den, vážení přátelé. Na webu Život bez hranic je nový článek s názvem Poznej se. Jak dobře se znáš, tím myslím, opravdu se znáš. Pro mnoho z nás znát sám sebe znamená vědět o sobě. To znamená náš příběh, naše otázky, naše dramata, kde jsme byli, čím jsme si prošli a tak dále. I když je důležité znát se, je to jen malý kousek toho, kdo skutečně jsme. Chcete-li se dozvědět, jak poznat sami sebe, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Dozvíte se 3 tipy, jak se hlouběji poznat. Pokud se vám článek bude líbit, nezapomeňte ho sdílet se svými přáteli. Pěkný den.